Nicméně teď už asi s politikou jste se zžila, nebo už jste přistoupila na tu myšlenku, že teda Zžila bude jsem kandidovat, se, asi ano. se stane poslancem. Co to pro vás bude znamenat? Co to pro mě bude znamenat? No, já myslím, že si to dost dobře asi nedovedu představit. Zatím jediný, co vím, že že ho doma neuvidíme už vůbec. My teda ho nevídáme ani tak, to vídáme se čas od času o víkendech. A co mu na to řekli děti? Oni už jsou poměrně ve věku, kdy to vnímají. Já musím říct, že teda děti to zvládají líp než já. Nebojíte se, že právě i ty děti přijdou o to svoje soukromí, že i oni budou vystaveny tomu tlaku médií, kterému zatím jste se bránili? Já nevím, já si myslím, že já jsem si nevšimla, že by děti politiků byly vystaveny nějakému takovému tlaku, takže já doufám, že zájem o naše děti určitě nebude. A pokud by byl, třeba byli byste ochotni jim pořídit ochranku? Já teda musím říct, že my ochranku už máme, už několik let. No. Víte, co mě jednou připadly? To už je asi 7 let. Ve 2 hodiny odpoledne před Kikou ukradli mi auto, vyhodil mě pán s pistolí z auta, takže vlastně od té doby já jezdím s ochrankou. A děti ty už ji měly dávno přede mnou. Jasně.